Účastníci rodinné autoexpedice 7x7 Family mají moc rádi zvířata a baví je jim pomáhat. V Portugalsku proto navštívili Centrum pro záchranu a výzkumu volně žijících zvířat Rias. Ahoj z jeho Portugalska. Jsme v přírodní rezervaci Ria Formosa. Tady na pobřeží Atlantického oceánu jsme kromě krásné přírody našli i záchrannou stanici pro zvířátka. Staráme se o zraněná zvířata a vracíme je zpátky do přírody. Většinou zachraňujeme ptáky, hlavně racky, ale také savce a plazy. Když se zvířata třeba narazila do auta nebo okna, zasáhl je elektrický proud, zamotala se do sítí nebo do rybářských návnad. Někdy se sem dostanou kvůli plastu. Sežerou ho, nebo se jim umotá kolem nohou. Centrum je vlastně malá nemocnice. Mají tu operační sál a rentgen. Jen místo postelí jsou tady klece a voliéry. Nejkrásnější je vypouštění zvířat zpět na svobodu. Našim pacientům tím dáváme druhou šanci. Ten krásný pocit jsme zažili i my. Měli jsme možnost vypustit uzdraveného racka. Když jsem byl malý, sněl jsem o zaměstnání, při kterém budu pracovat se zvířaty. A to se mi splnilo. Ráda chodím do škol. S dětmi si povídám o divoké přírodě, jak moc důležité je jí chránit a že každý druh má svou důležitou roli. Přírodě může nějak pomoci každý. Nám třeba dělá radost, když vyčistíme krásné místo od odpadků. Tak zase někdy příště. Ahoj!